obalu a navlékněte si ji přes hlavu. Popruh obepněte kolem pasu, zapněte přesku vpředu a utáhněte. Vestu nafouknete trhnutím za červený štítek. Na ústkem můžete vestu dofouknout nebo upustit. Světlo slouží k upoutání pozornosti. Nikdy nenafukujte vestu před opuštěním letadla. Před letem si prosím prostudujte kartu s bezpečnostními instrukcemi, která je umístěna před vámi. Tato karta obsahuje důležité informace pro vaši bezpečnost, specifické pro tento typ letadla. Prosíme, respektujte všechny instrukce zobrazené v kabině a vydávané posádkou. Rádi bychom vám připomněli, že let je nekuřácký a kouření je zakázáno ve všech prostorách letadla. Vaše kabinová zavazadla musí být umístěna do schránek nad hlavou nebo pod sedadlem před vámi. V žádném případě nesmí zavazadla blokovat uličku nebo nouzový východ. Nyní si prosím ujistěte, že váš bezpečnostní pás je zapnutý. Servisní stolek je zajištěný ve svislé poloze a okenní clony jsou vytažené. Doporučujeme vám mít...